Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, s novým let's playem, který jsem sliboval. Rozmýšlel jsem se mezi dvěma hrama a ta druhá ještě na tu přijde řada. Teďka tu máme Game Dev Tycoon. Ten už jsem si zahrál, když jsem to hrál, někdy v zimě jsem to hrál už. To jsem se dostal poměrně daleko, měl jsem už docela solidní kancel, měl jsem vývojářský tým a několik her prostě hitovejch. A akorát se chystala nějaká konvence a tam jsem skončil. A teď jsem si říkal, že si to zahraju znova. Zahraju si to během nahrávání, takže uděláme let's play a dáme si to od začátku samozřejmě. No a o co jde v Game Dev Tycoonu? No, jak už název tak nějak napovídá, tak vytváříte hry, jste herní vývojář, začínáte jako všichni herní vývojáři někde u mámy v garáži a snažíte se samozřejmě dostat na vrchol, snažíte se vytvořit nějaký ten bestseller, nějakou tu pecku, nějakou tu hitovku, která bude mít 10 z 10, a budou ji všichni hrát a vy na tom vyděláte šílený majlant. Takže samozřejmě jde ještě, jak říkám, vytvořit nejlépe prodávanou hru, získat fanoušky a stát se vůdčí silou na trhu s hrami. Jsme na začátku období, kdy začínali PCčka, ještě budeme moct vytvářet hry na starý konzole. Uvidíme, chci se zaměřit pak na nějaký ty PC hry spíš. V tom se spíš vyznám než v těch konzolích, ale tak uvidíme, jak to půjde. Schválně, navíc jsem ještě zvědavý, jestli ta hra nabízí nějakou možnost jakoby další hratelnosti, když už to člověk jednou hrál, nebo jestli ty scénáře a to, co se děje, je pořád stejný. Uvidíme, zdali se to mění. Hlavně uvidíme, jestli si to vůbec pamatuju, co se stalo před vlastně už tím půl rokem, když jsem to hrál. Tak jo, OK. Takže budeme muset vytvořit jméno. A já myslím, že company name bude asi jednoduchý, protože se budeme jmenovat Very Important Games. A player name bude Dr. Z. Budeme muži, ženy, muži, budeme muži, mužem. Jaký si dáme háro? To by vypadá nějakého Aziata, to ne, takhle nějak normálka. Tohle vypadá jako správný nerd, jako nějaký pořádný geek se svetříkem a košilkou. Jo, tak co tady dál, to je všechno, jo. Tak si dáme tohle. To je paráda. Tak, continue. Jasně, už jsem to hrál. Game hints in this game would like to import all previous game hints. No, nějaký nápovědy, že bychom si dali nějaký typy trik, ale jo, tak jo, budíš. Takže nemáme žádný projekt nic, takže vytvoříme novou hru. Takže máme develop new game. Tak, tohle to jsem nevychytal, no, protože mě vždycky trvá strašně dlouho, než vymyslím název nějaký hry, takže to asi bude docela Game 1, to je jako... Počkej, tak pick topic, vybereme topic. Bereme téma. Tak máme UFO, Piráty, Postapokalyptik a Cyberpunk. Vybereme... V jakém období jsme? Jsme v nějakých těch 70. letech zhruba asi, ne? Bych to tak viděl, no. Co tehdy frčelo 70. konec 70. let? Cyberpunk, to asi ještě ne. Piráti, UFO, možná UFO nebo postapokalyptik, tak dáme UFONy. A jaký žánr? Akční, adventura, RPGčko, simulace, strategie. Tak co s UFONama? S UFONama, akci s UFONama, no budíš, to by nebylo špatný. Adventuru asi ne. A to jsou tam jiný docela dobrý ty náměty. RPGčko, to ne, to chci nějaký fantasy pak, simulace s UFONama, jo, budeme simulovat přistání
mimozemšťanů a strategie. Dáme action a na jakou platformu to prdneme. No. Jo, vidíte to, tohle co jsou ty hints, o kterých mluvili. Protože už jsem vyvíjel na tom hry, tak vím, co na kterou platformu sedí nejlíp. Takže na PCčka dobře jdou adventury, RPGčka a simulace. Zatím nevím, jak to je s akcí a jak to je se strategií. Jo, já jsem mohl vymýšlet ještě hry na tu G64, ale to jsem nedělal, šel jsem rovnou na PCčko. Pojďme znovu na PCčko a vymyslíme tam nějakou teda akci, aspoň tu odemkneme další tady tu nápovědu. Tak jo, a jak se bude jmenovat hra? Tak třeba útok z temnoty. Jdou tam háčky? Útok z temnoty. To je spíš nějaký horor, ale tak vesmír je temnej, že jo, tak útok z temnoty. Jedno, probáme, jdeme dál. A buď to může být teda textovka, což bude hodně blbý. A nebo už můžeme mít teda vymakanou 2D grafiku. Nějaký první verzi, tak dáme 2D grafiku. To už nás bude teda stát 15 000. Máme do začátku 70 000. Ale to bude hop nebo trop, prostě. Vsadíme všechno na jednu pořádnou hru a buď ten let's play brzo skončí. A nebo nám to vyjde a budeme pokračovat dál, tak jo, tak to začne vyvíjet, on takhle začne programovat a postupně mu jezdí ty bublinky a tomu přidává tady tyhle ty atributy, jako můžou se tam vytvářet bugy, takže zase musí probíhat odbugování, ten debug, díky do designu, technologie a výzkumu. Tak a teďka si vybíráte do té hry, co chcete preferovat, jestli chcete preferovat engine, gameplay, anebo story a quest. Vzhledem k tomu, že máme jako akci, tak já bych spíš preferoval gameplay a ten engine, než story a quest. Story a quest bych spíš dával, že jo, do nějaký adventury nebo RPGčka nebo něčeho takového. Ale do akce story ani tak moc bych nedával, tak uvidíme. Tak dáme gameplay, hlavně aby to bylo super vyhratelný. Že to super vyhratelný, tak i příběh se dá nějak o to okecat. OK, tak a on dál vyvíjí teďka engine. Stává bodíky. Tak, tutoriál, jak to je tutoriál, když jsem ho vypl? No jasně. No, začínám zjišťovat, jak, co a jak funguje a co nefunguje dohromady. Jasně, to jsou ty hints, ty nápovědy. Jo, to je přesně ono. Dostáváte tam pak plusový a minusový bodíky. A jakmile třeba to máte 3 pluska, tak to třeba na té dané platformě nebo v daném měřítku funguje ta hra, ta kombinace hlavně dost dobře, takže třeba jeho žánr a ten námět, tak, nebo to téma, topiky téma, tak to funguje třeba dobře, když máte 3 pluska, a když to bude mít minuska, tak samozřejmě. Já jsem tam měl, že jo, tu adventuru RPGčko u PCčka s 3 pluskama, takže tenhle žánr her funguje na PCčku skvěle. Nemá cenu ho vyvíjet třeba někde jinde. Tak, vybíráme si, tady máme další kolo tady výběru atributů. Takže umělá inteligence dáme na maximum. Level design dáme taky vysoko. A dialogy necháme níž, protože dialogy tam ani nejsou třeba, když je to nějaká akce. Těžko se to dá představit, že co to bude. Tak mám to ve 2D engineu, tak to bude nějaká 2D střílečka, jestli možná nějaká ta plošinovka nebo něco takového třeba. Nebo to může být takový ty... Ježíš, jak se tomu nadávalo těmhle hrám. Když jste prostě lítali s lodí z levelu do levelu, stříleli jste proudy nepřátel a sbírali bonusy a vylepšovali zbraně a takové ty. To může být klidně tenhle typ hry, no. To, jak ta hra bude vypadat, nebo jak vypadá, to vám ta
tahle ten Game Dev Tycoon nedává příliš moc informací, jak si to představit tu hru, jestli to jako bude v tomhle stylu, nebo to bude vypadat nějak jinak, no, tak uvidíme, jak to... Měsíční náklady 8000, tak to je dobrý, tak už máme skoro půlku v háji peněz, ještě jsme pořádně nevymysleli celou hru. Zatím nemáme moc bugů, to je fajn, jenom 3 bugy. Tak a třetí fáze. Tady máme teda vybranou tu grafiku, máme vybraný základní zvuky, ty stojí teda ještě navíc 5000, tak to je paráda. Pak si tam postupně, jak získáváte tady ty budíky do toho výzkumu, tak si můžete zkoumat nový a nový vychytávky k těm hrám, takže si můžeme pak budou pokročilý hry a další grafika a engine a takovéhle věci. Tak, no, já chci rozhodně grafiku a zvuk. World design mě ani tak netankuje, jako to nepotřebuji nějak extra. Uvidíme, co z toho vznikne, to bude nějaká šílenost. Máme hotovo. Jakmile je hotovo, tak musíte ještě chvilku počkat, ono se to odbaguje. A možná ještě nějaký bodík mu to vyplivne. Ještě jeden bug, tak to odbaguje. A ještě nějaký, jo, technologii, ještě možná research. Už ne? Tak finish. Dobrý. Máme dokončeno. Co jsme to získali, takže má to 11 bodíků do designu, 13 do technologie. Získáváme zkušenosti k jednotlivým těm atributům v těch hrách, takže k engineu dostáváme zkušenosti, gameplay a tak dále, ke všemu, co jsme vyvíjeli. Já sám jako postava dostávám zkušenosti a můžeme tu hru samozřejmě vyhodit, pokud se nám třeba nebude líbit, ale to jsem zatím neudělal ani v tom předchozím let's play jsem to, nebo v tom době, kdy jsem to hrál sám, tak jsem to taky nedělal, nevím. Tak vydám prostě nějakou blbou hru, že jo, stane se. Nebudu to vyhazovat zbytečně. Tak útok z temnoty. Vydáme hru. Tak schválně, jak bude úspěšná. Útok z temnoty je vydán. Objevují se první recenze. Tak to jsem zvědav. Bodíky. 4. 4 z 10. 5 z 10. Má to svý momenty. 6. Mohl to být lepší. 6, jo. Dobrý, není to špatný, na začátek to není špatný, jako Stargames mě teda naštvali se 4 z 10, to teda jako opravdu, ale na těch 6 z 10 to bylo, to rozhodně, útok z temnoty si myslím jako v pohodě. Tak a teď by se to mělo začít prodávat, jasně, jsme nováčkem v herním průmyslu a vydali jsme svou první hru, útok z temnoty. Má to průměrnou, jsou na ní průměrné reakce od recenzentů a lidé jsou zvědaví, co Very Important Games přinesou do budoucna. Jaké další hry? Tak, teď by se to mělo začít prodávat a prodali jsme 2800 kusů v prvním týdnu na trhu. Dostali jsme se na 87. místo. Jako, to není špatný, jako úplnej nováček, že jo. To zase jako... Hele, jsme v garáži. A dostali jsme se na 87. místo. No, jako doufám, že to není z 88., ale tak dobrý, no. Tak jsme vydělali skoro 20 tisíc. Získali jsme 15 fanoušků. 15 fanoušků. A to ještě nebyl Facebook. Tak, jo, jasně, příjmy získáváte každý týden. Týden je tohle, měsíc, jasně, rok, a ty tečky jsou asi dny. A tam jsou jenom 3 dny. A to odpočítává vždycky každý ten týden, no. Jasně, můžeme tady uvidíme, jak si ta hra vede. Tak, fanoušci, máme 15 fanoušků. Tak, jasně, další týden a prodeje už klesají samozřejmě, už to nebude tak úžasný. Další 4 fanoušci, 3500 prodáno. Ale tady tenhle poslední, výborně, to stouplo. No, asi se nedostaneme,
asi se nedostaneme nahoru. Tak, teď si vygenerujeme zprávu hry. To je vždycky po tom, co vyvinete hru, tak jakmile už se přestane víceméně prodávat, tak je dobrý si vygenerovat tuhle zprávu, tam uvidíte, jak si to vedlo. Takže jsme prodali 6,5 tisíce kusů, vývoj nás stál 39 tisíc, vydělali jsme 45 500, takže čistýho jsme udělali 6,5 tisíce. No, tak jako lepší než prodělat, že jo. Průměrný score byl 5,25. 33 fanoušků jsme získali a byli jsme 87. v prodejích v prvním týdnu. Jo, dobrý. Tak jo, zpracuje zprávu. Ještě myslím, že za to dostane nějaký bodíky do research. 3, výborně. Další, 22 máme. Ještě nějakej? Šup, ještě nějakej? Nic. Takže. Tak a tady teda ta zpráva. Výsledná. Takže jsme zjistili, že UFO a akce je skvělá kombinace. Důležitý pro tenhle typ hry je engine. A grafika je velmi, velmi důležitá pro tenhle typ hry, což jsme odhadli trošku docela dobře. Myslím, že jsme tam, já jsem tam posunul, myslím, že tu grafiku nahoru. Takže to asi udělalo taky dost výsledku. Tak jo, OK. A jasně, jasně, to, co jsem říkal, že teda ty reporty jsou způsobem, jak si vydělat ty research pointy a za ty research pointy si pak můžete v podstatě vymýšlet nové věci, vynalézat nové věci. Takže jo, můžeme kliknout kdekoliv, to je jedno víceméně, tak ano, výzkum, proč mi to furt hází ty tutoriály, když jsem to chtěl přeskočit, to je jedno. Jasně, snažte se vymyslet nový témata a žánry. Tak. Takže teď máme na výběr ze dvou věcí. Buď to si můžeme vymyslet nějaký nový téma, anebo můžeme vyvíjet ten herní engine. Na herní engine nemáme body, potřeba 50, máme jenom 22, takže vymyslíme nějaký nový téma. A teď co vymyslíme? Je tady na výběr, ty čtyři už máme. Máme na výběr komedii, romanci, horor a závody. Tak dost dobře si nedokážu představit jako komedii, jako herní žánr. To jako, to jako ne. Jako dobře, třeba Piráty, nějaký z komedii, jo? Jako, ale komedii jako samostatnou, to teda nevím, co bych tam vymýšlel. Romanci, tu už si trochu jako představit dokážu, nějaký takový ty levný hry někde v trafice za, já nevím, 29 korun, nevím, kdo to kupuje, ale tak dokážu si to víceméně představit. A já se spíš rozmýšlím mezi hororem a závody. I když na horor ještě asi počkám. Dáme si závody, vytvoříme nějakou závodní hru. Takže dáme racing, začneme vyvíjet. Tak už programuje jak divej, nebo spíš se učí jak divej. Takže útok z temnoty už není na trhu. Prodal dohromady 7271 jednotek kusů. A přinesl nám 50 932 dolarů v prodeji. Takže ten čistý zisk ve výsledku byl ještě něco vyšší. Okolik? O 4,5 tisíce vlastně, takže nějakých, kolik jsme to měli, nějakých 11 tisíc jsme na tom vydělali na té hře zhruba. No, tady máme zprávu z herního průmyslu, takže nedávné studie ukázaly, nebo naznačily, že Govodor G64 se daleko více prodává než konkurence. A zákazníci preferují nižší ceny a větší dostupnost a flexibilnější ten hardware než u těch dalších domácích počítačů. No, ono se to zlomí časem. Especially that this might spell the end of competing hardware manufacturers. No, to nebude konec
konkurence u hardwareových výrobců, to ne, to bude začátek teprve. PCčka se ještě teprve prosadí, oni tam dlouho budou zaostávat tady. Pak se ještě objeví konzole nějaký. A pak se to pořádně rozjede ten závod. Takže vymysleli jsme závodní téma. Nevím teda, jak se to vymýšlí, ale budíš. No a měli bychom začít vyvíjet novou hru, protože už nám to tady měsíční výdaje zase odfiklo 8 litrů, tak to je paráda. Tak jo, tak téma, závody, žánr, simulace, že by? Nebo si dáme RPGčko, závodní RPGčko, to je určitě super. A simulace je perfektní na počítač, takže na PCčko, tak to dáme. A jaký název tam dáme, jaký název vymyslíme? Tohle jsem si měl připravit dopředu normálně nějaký jména těch her nebo něco takového, protože tady fakt strávím. Já to budu asi pak stříhat normálně, vždycky tu moje půlhodinové přemýšlení nad něčím pak vystřihnu a nedám to do toho výsledného videa. Tak máme závodní hru, počkej, pick žánr, teď jsem ho vybral, ne? Simulace, jo, fuj. Třeba mě napadá jedině teďka je smrtelná rychlost. Boha jo. No tak textová závodní hra rozhodně ne. Tak, začneme vyvíjet. Pomalu. A story quest ne, rozhodně dáme na minimum. Gameplay a NG na maximum. Tak. Už to tam vyvíjí, teď si nějaký poznámky. Dialogy taky můžeme skrouhnout. Jako, ne úplně, ale tak vidíš. Level design a artificial intelligence necháme asi takhle. Jako... No tak bude tam závodit vlastně proti ostatním těm, tak to necháme vejš trochu. Budíš. Tak, šup, vyvíjej to. Design rychle nahoru a technologie taky nahoru. Potřebujeme mít vysokým. Minule jsme měli kolik? 10, 13 nebo 11, 13, tak potřebujeme mít víc. Bych si to představoval. Jasně, základní zvuky a 2D grafika. Světový grafika určitě na maximum, a světový world design. A jako u těch závodních her ten world design není zas tak třeba. Tak dáme takhle. Šup, rychle design, technology, nahoru. A Ninvento. Jasně, no přesně to jsem říkal, takže chystá se Ninvento. Ninvento chystá spuštění své nové konzole. Ninvento je právě velmi dobře známo díky hře Dinky King. Dinky King. Dobrý. Tak jo. Game console. Jasně no. Mnoho expertů pochybuje, že by se konzole mohly kdy uchytit. Ale jsou zvědaví na to, s čím přijde Ninvento. Jo, design 13, technologie jenom 12. Ještě to odbagujem. Ještě nějaký bodík půjde. Jo, 13 technologie, paráda. Tak jo, finish. Tak jsme to dokončili. Máme docela dost research bodů. Máme nový rekord. Paráda. Stáváme nějaký bodíky, jak to odklikneme. Šup. Paráda. Jo, dostáváme bonusový body za to, že máme nový téma a novou kombinaci. Takže tak. Vydáme hru. A už lezou první recenze, tak držte palce, protože už máme jenom 9000 a jakmile tady odjedou ty tečky, tak budu mít už jenom 900, protože mi to 8000 vezme. Tak jo,
8, jo. Stargames jsou kritický, tak 9, paráda. 10, bude 10. 7, cože? 7, si děláš srandu. Buuu. Informed gamer, no informovaný hráč, to je 9. No, měli jsme skvělý level design. Jo, dobrý, hezký recenze. Tak. A už se to začíná prodávat? A, 9. Jo, paráda, jsme bohatý. Takže jsme dosáhli rekordu 10 000 prodaných kusů. Tohle to je historická událost společnosti Very Important Games. Už máme 110 fanoušků. 120 000 máme. Paráda. Jo, takže Ninvento, to je strašně blbej název. Ninvento přichází se svou novou konzolí, která se jmenuje TES. A budou tam hry, cartridgeové hry. A nový ten ovladač. Tak jo, mě ale zajímá moje hra, jak se prodává. Šup, prodek, stoupejte. 141 fanoušků, 22 000 prodaných jednotek. Tak jo, myslím, že můžeme udělat Game Report. Průměrné hodnocení 7,75. Prodaných jednotek 22 000. Hra stála 31 000. A příjem 154 000. Čistýho tedy 123 000. Paráda. Paráda. 13. jsme byli. Byli jsme na 13. místě. Ho. Výborně. Že se trochu prodává. Vygenerujeme zprávu. Zpráva generovaná. Takže Racing a Simulation, skvělá kombinace a engine je důležitý pro tenhle typ hry. Tak jo, super. A myslím, že hra už je to, už je pryč. Prodali jsme 23 823, to je hezký číslo, 23823 kusů. A vydělali jsme, nebo respektive hra nám vydělala 166 781 dolarů. Kde mám to šampaňský? Abych to mohl bouchnout. Tak. Já myslím, že do začátku by to stačilo. Game Dev Tycoon. Paráda. Budeme pokračovat. Určitě. Já teda určitě budu pokračovat. Doufám, že i vy budete pokračovat ve sledování. Snad jo. Protože tam se ještě budou možná dít nějaký zajímavý věci. Hlavně je to taková rekapitulace herní historie, i když trochu s pozměněnýma názvama samozřejmě. Nemůžou používat pravý reální názvy, ale tak je to hezký sledovat a zvlášť vyvíjet ty hry, snažit se tam nakombinovat ty atributy těch jednotlivých her, nějak přemýšlet nad tím, co je pro kterou hru důležitý, jestli engine, jestli grafika, jestli zvuky nebo questy nebo tohle. Pokusit se toho jak alchymista nakombinovat a pak čekat na ten výsledný produkt, kdy vám to strhnou recenzenti a nebude se to vůbec prodávat třeba. Takže jo, první díl Game Dev Tycoon, pokračujeme snad brzy. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště. Tak čau.